sebe velice nadšení, potěšení a strávili jsme krásné dopoledne s hráči. Máme sportovně založené žáky, takže nás moc to potěšilo a chceme pokračovat v této spolupráci i nadále. Děkuji vám. Rád, že tady přijel Baník, že tady přijel Ladě, že jsem se s ním mohl podpovídat, že mám podpisy. Jsem velmi rád a na Baníku je určitě budu podpořívat. Jsem rád, že můžu mít takovou příležitost. Takhle vidět aspoň tady tři hráče a od Baníku chodím už od Valavy, se mě to někdo navazali, takže jsem hodně rád.